Audiotéka uvádí audioknihu Bastard. Napsal Jaroslav Mostecký. Čte Matouš Ruml. Část první. Hon na horskou kozu. Štvanice. Mouchy dorážely na zašedlá skla v oknech refektáře a jejich bzučení bylo tak hlasité a nesnesitelné, že zahánělo myšlenky někam pryč. Bratr Alan jim před jídlem četl Zachariášův chvalospěv z Lukášova Evangelia a Janik by přísahal na vlastní smrt, že ho nikdo neposlouchal. Nikdo. Na dlouhém stole ležely misky s ovesnou kaší a když má být zítra ten svátek, tak dokonce u každé stál i kalíšek s medem. Bratr Alan si odkašlal a utřel si nos do rukávu. Vždycky to tak dělal. A žádný z mladých lajků kvůli tomu nikdy nechtěl prát jeho kutnu. Odkašlal si ještě jednou, aby všichni pochopili, že mají poslouchat. A ty, synu, budeš nazván prorokem nejvyššího, neboť půjdeš před pánem, abys mu připravil cestu a dal jeho lidu poznat spásu v odpuštění hříchů. Janik se rozhlédl po ostatních byl nejstarším synem země pána a proto mohl. Nikdo ho nenapomenul. Pro smilování a milosrdenství našeho boha každý už zase spozornil. Když bratr Alan četl, nevyplácelo se nedávat pozor. Janik se nechtěl dívat, jak si dvěma prsty utírá nos a pak těmi samými prsty otáčí stránky písma svatého. Unul očima a pohledem zůstal vyset na kříži nad hlavou, opata v čele stolu. Aby se zjevil těm, kdo jsou ve tmě a stínu smrti a uvedl naše kroky na cestu pokoje. Bratr Alan znovu umlkl. Všichni vstali a dívali se na Janiga. Něco provedl? Co se stalo? Neposlouchal. Jen seděl u stolu, kručelo mu v žaludku a těšil se na medovou kaši sklouzl pohledem z kříže. Opat stál vedle něj a mračil se jako bouřka od jihu. Něco říkal, ale chlapec ho nevnímal. Co se stává? <hý> Je mu pořád. A pak to opat zopakoval ještě jednou a Janik řekl ne. Janik se ani nestačil leknout toho, co udělal. Až teprve po chvilince, kdy mu k uším dolehly poděšené výkřiky druhých. Zmateně se rozhlédl, ale neviděl nic než rozmazané postavy. Na stole misky s kaší, čbánky s vodou a kříž na čelní stěně refektáře, který jako by najednou měl svěšená ramena. Zavrtěla hlavou, jako by ani nechtěl uvěřit tomu, co udělal. Musel pryč. Kdo si jej chytil za paži? Pryč! Vytrhl se, odskočil dozadu a vrhl se ke dveřím z jídelny. Zrovna se otevírali. Někdo vcházel, ale chlapec si ani nevšiml kdo. Jen se kolem něj protáhl do chodby. Na okamžik mu blesklo hlavou, že by mohl dveře zapřít těžkým dubovým křížem, co vysel jen pár kroků od něho. Ale kdo ví, jestli by ho vůbec dokázal sundat ze zdi. Ven. Věděl, že tam tudy to nepůjde. Bratr Fortnýř by její z v době oběda nepustil. Musel jinudy. Jinam. Někde se schovat. Jen pár kroků a dřevěné schůdky nahoru. Na druhém schodu klopítl, ale ještě stačil před sebe nastavit ruce. Bez toho, že by zpomalil, vyběhl zbytek po čtyřech. Nahoře se ohlédl, na okamžik stuhl a zaposlouchal se. Ne, neslyšel, že by se za ním hnali. Muselo je to překvapit. Ale že by tak dlouho stáli a nepohnuli se? Proč? Po zádech mu přeběhla husí kůže. Možná, že ani pomyslet. Vyskočil na nohy. Třeba se za ním nerozběhli, protože věděli, že stejně nemá kam uprchnout. V patře nad refektářem společnou jídelnou se nacházeli jen celi bratří společenství svatého Iltida a dvízka na konci chodby se otevírala do prázdna. Pro západní křídlo kláštera, kde měl jednou stát dům pro poutníky, ještě ani nezačali kopat základy. Jen ve výšce šesti sáhů nad zemí nechali průchod. Už tam odtud několikrát se skočil, ale to se vždycky jen chtěl vyhnout nekonečným hodinám v oratoriu, tráveným v kleče se sepjatýma rukama a pohledem upřeným ke kříži s vykupitelem. Teď to bylo horší. Že Tudy Janek utíká, věděl mezi bratry ve společenství skoro každý. Budou na něho dole pod nimi čekat. A mezi tím mu další odříznou cestu. Je to slepá chodba. Jak jednou k těm dvířkům době nebude v pasti. Ne, nebude. Rty se mu porohnuli do opatrného úsměvu. Neměl tady svoji celu, spával nahoře na hradě, ale znal to tu. Okna klášterních cel na pravé straně mířila ke vsi a přístavu a cel po levé ruce na pastvisko táhnoucí se až k lesem zarostlým kamenitým kopcům. Žádným okénkem by se sice nedokázal protáhnout ven, ale Dole někdo otevřel dveře z jídelny a dochod by vyšplouchlo vlnobytí hlasů okořeněných rozčilením a zlobou. Ještě má čas, blesklo mu hlavou. Než oběhnou klášter a dostanou se pod dvířka. Rozběhl se. V rychlosti vysunul zajišťovací kolíček a vyhlédl ven. Pod ním, o pár desítek kroků dál, stál prázdný povoz. Jeden z těch, co zlomu za zem vozili kameny na stavbu hradu. Voli byly vypřáhnutí a voska se zády opíral o vůz a ukusoval schlebové chlebové placky. Nevěděl o něm. Zrovna se ohlížel doleva, nejspíš se právě z fronty vyhrnuli mniši a rozběhli se podél klášterní zdi. Janik nechal dvířka do kořán, aby to vypadalo, že utekl právě tudy a stáhl se zpátky do chodby. Zaslechl, že už někdo vystupuje po schodech za ním do patra. Rychle vklouzl do první cely na levé straně. Ani netušil, komu patří, ale věděl, že jsou všechny stejné. I tahle byla maličká, úzká a nízká, sotva se do ní vlezlo lůžko a uzdi dál od okna, aby neublížil déšť v době nečasu často vehnaný větrem až dovnitř, stála velká truhla. Určitě chce vyskočit, slyšel, jak venku křičí jeden z mnichů. Janik se už klíbl. V rychlosti vylezl na truhlu a opatrně se postavil. Pod stropem z nahrubo osekaných borových trámků, navolno naskládaných vedle sebe, se nemohl úplně narovnat. Tiše, aby na sebe neupozornil ty, co zrovna přiběhli chodbou a vyhlíželi dvířky ven, nadzvedl první trámek a opatrně jej posunul dál na ostatní. Pomalu odebíral další, než vznikl otvor dostatečně široký na to, aby se jim mohl protáhnout. Zvedl ruce a prostrčil je skrz. Pokusil se vzepřít o lokty a vytáhnout se do podstřeší, ale nešlo to, Ramena měl sotva ve výši stropu a to bylo ještě moc vysoko. Jeho paže postrádali dostatek síly. Přitom věděl, že nemá ani moc času. Jakmile ostatní dostanou z toho vosky, že dvířky nikdo nevyskočil, podívají se do cel. Rychle slezl na zem, vzal stoličku, postavil ji na truhlu a vylezl na ni. Pak už se nahoru dostal bez nesnází. Ještě si lehl na břicho, spustil se hlavou dolů, popadl stoličku a vytáhl ji za sebou. Schodit je nemohl, to by bylo slyšet. A nechat ji na truhle by byla hloupost. Rychle zase naskládal trámky zpátky na své místo. A tiše, jen s modlitbou, aby pod ním nezapraskalo dřevo, se vydal pod střeším na opačnou stranu klášterní stavby. Pořád slyšel hlasy a křik, ale snažil se je nevnímat. Panovalo tu šero. Na tvář se mu lepily pavučiny a v jednu chvíli mu přes obličej přeběhl pavouk. Musel se hodně přemáhat, aby nevěkl odporem. Naštěstí dělali mniši na chodbě takový hluk, že ho při přelézání po trámcích nad jejich hlavami nemohli slyšet. Už přišli na to, že jim zmizel, jen pořád ještě nevěděli kudy. Venku před klášterem bratr Alan vyslýchal nešťastného bosku a nevěřil mu, že nikoho neviděl. Janek by se jindy smál, ale dnes mu bušilo srdce jako snad ještě nikdy. Věděl, že tohle nemůže dopadnout dobře. Neměl se kam ukrýt. Neměl, za kým by šel a poprosil o pomoc. Přelezl hlavní příčný trám krovu a dostal se přímo na refektář. Dole byl klid. Ticho. Měši už asi odběhli, Necelý sáh napravo od něj pronikalo ze spodu do podstřeší světlo dírou po vypadlém suku. Janik na okamžik zaváhal. Přece jen ale změnil směr a pokolenou se k tomu místu přiblížil. Zatajil dech a přiložil k otvoru oko. Opat Gildas stál přímo pod ním. Sám, jako by se její štvanice na Janiga netýkala – Opíral se o zeď u okna, hned vedle stojánku s Biblí, otevřenou na kapitole s Lukášovým evangeliem, z něhož před jídlem četl bratr Alan. V prstech přebíral růženec a modlil se. Janik se už chtěl začít sunout pod střeším dál, ale v ten okamžik, jako by opat vycítil jeho přítomnost, z nenadání ukončil modlitbu a chvíli se rozhlížel. Janik stuhl a ani se nepohnul. Pak opat z ničeho nic zvedl hlavu. Chlapec sebou cukl. Možná tam jsi. A možná ne. Zahřměl refektářem opatů hlas a Janegovi přeběhl mráz po zádech. Ale pokud ano, věz, že ti odpouštím. Tvé činy jsou špatné, chlapče, a Bůh je vidí. Tvá pícha je zlo. Janik se kysele usmál. <laughs> Odpouští. To už znal. Týdenní půst a devět ran holí. Nemělo smysl poslouchat a zůstávat na místě jako ptáčata mořských holubů, když na úte si zabloudí hladová kočka. Až moc dobře věděl, že by to s ním dopadlo podobně. Využil toho, že se refektářem rozléhala opatová slova a začal se sunout co nejrychleji dál. Netušil, že svým pohybem uvádí do pohybu závěje prachu. Propadával škvírami mezi trámky a pomalu se snášel na podlahu jídelní stůl a na misky s ovesnou kaší. Opad znovu zvedl zrak a usmál se. Přešel ke dveřím a otevřel je. Je nahoře pod střechou, křikl do chodby. Janik vyrazil. Po čtyřech se mu běželo špatně, ale jinak to v nízkém prostoru nešlo. A navíc musel každou chvíli přelézat další z krovních trámů. Věděl, že tu nemůže zůstat. A ani to neměl v úmyslu. Východní zeď kláštera byla původně, ještě před nějakými padesáti lety, budována jako hradba proti nájezdníkům. Nakonec ji ale nikdo nedokončil. A když se země pán židál Janigův otec, rozhodl klášter dostavět, poručil použít torzo nedostavěné hradby jako stěnu opatství a opevnění později postavit jinak a mohutněji. Za tu dobu stačila zeď až ke střeše obrůst lískami, a Janik to věděl. Trvalo už jen chvilku, než se dostal právě k tomu místu. Popadl dřevěnou laťku z kostry střechy a rychle ji vylomil. Hned na to i druhou. Teď už nemusel dbát na to, aby nebylo nic slyšet. Zabořil prsty do slaměných došků a vší silou je rozhrnul, načež opatrně vykoukl ven. Dostal se skoro přesně tam, kam chtěl. Jen na dosah ruky od něj se o střechu korunou opírala jedna z lísek. Dole pod sebou nikoho neviděl. Měši stáli na opačné straně opatství a někteří se už nejspíš hnali nahoru do podstřeší za ním. Vysoukal se na střechu a došky za sebou zase upravil tak, aby světlo pronikající na půdu hned neprozradilo, kudy se dostal ven. Opatrně po čtyřech popolezl blíž ke stromu. Přehmátl na nejbližší větev a jednou rukou se zhoupl do větví. Desítky nezralých oříšků popadaly na zem a udělali radost myším. Janik bleskově sešplhal dolů a vyhlédl z úkrytu zeleně. Nikde nikdo. Před ním se táhla zvlněná chudá pastvina, jen sem tam ozdobená nějakým keřem. Když se pustí tudy, uvidí ho jen, co se dostane na volné prostranství. Janigu! Chlapec podvědomě zavrtil hlavou. Janigu! Hlasy se blížily. Bratři svatého Iltida nejspíš zjistili, že z podstřeší už unikl. Obcházeli klášterní budovu z obou stran. Sprutka rozhrnul větve a listí a vyrazil. Na poslední chvíli se vyhnul bratru Morikusovi, jenž neměl roky na to, aby se s ním honil po pastvisku. K tomu jej ještě trápila dna a tak se po Janigovi jen naplano ohnal ve snaze jej chytit za kutnu. Chlapec zakličkoval jako zajíc. Prosmíkl se mezi dalšími dvěma. Koutkem oka stačil zahlédnout svého nejmladšího bratra Nevena, jak jen postává opřený o zeď a zahnul k lesu. Po pár desítkách kroků změnil směr a vyrazil k cestě stoupající od kláštera k hradu. Tvá pícha je zlo, slyšel za sebou opata, ale nezastavil se. Utíkal pryč. Pryč. Se mi zdá, že se před opatstvím něco děje, vyhrkl servan. Upustil brousek i nůž na dno člunu a postavil se moc sprutka. Loďka se rozhoupala, až málem ztratil rovnováhu a přepadl přes bord do vody. A co pak? zeptal se starý Giomar, ale ani nevzhlédl. Spravoval síť, aby měl připravenou, až se budou muset odrazit a opřít se do vesel. Servan plivl do vln. Rojí se to tam, jak o svátečním trhu. Ani ve stoje neviděl dobře. Opatství stálo až nahoře na svahu nad vesnicí a střechy chalup je částečně zakrývaly. Dneska přece dorazili královští, zahučel další z rybářů. Viděl jsem je, nejméně dvacet jich bylo, dvacet ozbrojenců povídám. Na hrad je ani nepustili a ubytovali je po chalupách. To je budeme muset živit zase my, provázejí biskupa, toho jsem taky viděl. Máš si hledět práce a ne se rozhlížet, kde co pobíhá. A taky celý povoz mnichů s nima přijel, Říkala to ta moje, přidal ještě Servan. Ty už si snad budou vykrmovat na opatství, ne? Až teď zvedl hlavu i Giomar. Vstal a zaclonil si oči. Biskup sem nikdy nejezdí s takovou slávou, jen co je pravda. Ale žádného ozbrojence nevidím, jenom my Zase se posadil. No, to je jedno. Ve Černamši už tu tak jako tak nebudeme. Přestaňte okounět. Jestli se dostaneme do průlivu moc pozdě, budou tresky pryč a potkáme už jen žraloky, co ještě hejno nedohnali. Budou hladoví a nebude to dobrá plavba. Servan se natáhl po brousku a noži. Přijel palcem ostří, odložil nůž mezi ty, které už nabrousil a sáhl po dalším. Srdce mu bušilo jak zvon a sotva stačil popadat dech. Ne, Nebylo to kvůli tomu, že by ta cesta byla příliš dlouhá nebo příkrá, i když kopec na jeho štemeni se zvedaly pyšné hradby Dyrinanského hradu, patřil mezi nejvyšší v kraji. Dnes se stalo cosi, co už nespraví. Ani matka by ho nezachránila. A možná ani otec. Odkud si ze zdola mu závan větru přinesl hukot moře na skalách před přístavem a taky křik, hlasy. Na svatého Samsona z dolu by přísahal, že mezi tím vším voláním, přískáním kamenických kladiv a hulákáním vosků nutících muly a voly, aby zabrali, zaslechl i svoje jméno. Na chviličku se zastavil. Opřel se rukou o kmínek habru a ohlédl se. Opactví mu zakrývali koluny stromů rostoucích v řídkých hájích po svahu kopce, ale uhnul ještě o dva kroky, aby líp viděl. Něco se tam dělo, určitě. Neodpustí mu to. Nikdy. Zalikavě se nadechl. Znovu se rozběhl do kopce, ale po pár krocích se sesul do trávy a zůstal ležet ve vyježděných kolejích. Cítil, že už nemůže. Přásl se. Docela tak jako králíček, když ho vytáhnou z nory. Zvedl si ruku k očím a i ta se mu třásla, jak starému muži, který čeká, kdy přijde poslední návštěva, a děsí se každého vrznutí dveří. Ze spodu po cestě k němu dohrkal vůz, stažený dvěma voly. Povoz zastavil a voska kráčející vedle spřežení povytáhl obočí. Nahlas se jej napomenout neodvážil. Já, já vím, zašeptal chlapec. Zvedl se ale už při druhém kroku klopítl. Zvrtla se mu noha a padl na zem. Pokolenou dolezl k nejbližšímu stromu, rostoucímu hned vedle cesty, a opřel se zády o kmen. Na tváři cítil slzy. Vždycky se cítil poníženě, když si je stíral a viděli to druzí. Nechával je být. Uschnou sami. Vítr je vysuší a. Teď neschly. Naopak, přibývalo jich čím dál víc. Svět kolem se rozpil a rozplyzl v barvách šedavé oblohy a temně indigového moře táhnoucího se daleko na západ. Tak daleko zapomněl na svoje přísahy a slzy si otřel. Moře. Nejenom matku, otce, bratry. I moře mu chtěli vzít. A skály. Najednou cítil, že prohrává. Schoulil se pod habrem, jak ježek před liškou. Roztřásl se a pláž ještě přidusl do psího zakňučení, ale jen zprvu. Pak už plakal nahlas. Zvedl se a klopítavě zamířil od cesty přímo mezi stromy. Ve vsteku nakopl nějakou houbu. A když se ztratil s očí všem, co by mohli stoupat po cestě k Dyrinanskému hradu, posadil se do trávy mezi vějí řeka Pradin a přestal sám se sebou bojovat. Křičel na stromy, hádal se s nimi, a zase si utíral slzy divoce, až ho štípalo v očích. Janiku! Jenom zvedl hlavu, ale ani neodpověděl. Nevšímal si toho. Janiku! Ozvalo se zase. Chováš se jako malý kluk. Janik se přes slzy rozesmál a rychle si je otřel. To ty jsi, malý kluk, nevene! Křikl na nazdařbůh mezi stromy. Možná. Sotva šestiletý chlapec, který se vynořil mezi kapradinami, se na okamžik zastavil a rozhlédl se. Kde jsi? Tady přece. Janik vstal, aby ho šlo vidět. Doufám, že tady nejsi jenom jako návnada, aby mě chytili. Kdyby tě chtěli chytit, chytí tě, Janigu, odpověděl přemoudřele mladší chlapec. Tady je to přece jenom pár stromů. Obklíčili by hájek. Dál nemluvil jen po děcku pokrčil ramínky. Janek si všiml, že než se za ním Neven vydal, stačil si sundat kutnu. Rychle zauvažoval. Nechali ho převléct se do světského? Mohla to být past. Neven ho nikdy nezradil pravda, byl to pokrevní bratr, matku ovšem měli každý jinou. A co řekne máma, to se musí udělat, zvlášť pokud je tou matkou paní Veronika. Přinutil se k smíchu. Obklíčili by hájek? A jak dlouho by to trvalo? Z bratrů svatého Iltida, jich se moc vyšplhat nedokáže, vydechli by někde cestou duši. Vždycky se nechají vozit na káře. A já neslyšel, že by kolem projel povoz. Hm, i pak bych jim utekl. Pošlou za tebou lidi ze vsi. Každý z nich mě nechá utéct, opáčil Janik. Povídá se, že jim opat Gildas nějak divně počítá desátky. Nikdo mu nebude pomáhat. A navíc jednou budu ze mě pánem. Kdo z lidí ze vsi by chtěl, abych si ho pamatoval jako zrádce? Můžou na tebe poslat ty ozbrojence, co přijeli s biskupem. Ti patří králi Rivalonovi. A toho musí poslouchat i náš otec. Už dost dohadování, zavrčel Janik. Poslali tě za mnou, nemám pravdu? Neven bezelstně přikývl. A proč tebe? Zase pokrčil ramínky. Aby z hned neutekl. Malý Neven v tu chvíli zamrkal tak mocně, jako by se mu do oka trefil skalní holub. Janik odskočil. Kdo je s tebou? Já, příteli, ozvalo se spoza kopřivového houští po levé ruce. Kdo? Říkal si, že jsem z následovníků Iltida svědce jediný, kdo ti tak může říkat. No, to se uvidí, zamumlal chlapec, ale už věděl, kdo to je. Mladý muž jehož zatím neviděl, rozhrnul holýma rukama kopřivy a prošel jimi, jako kdysi prošel svatý Suliak skálou. Neboj se, nebudu tě chytat a nikam tě nepovedu. Přišel jsem se tě jen na něco zeptat. Jenom na něco se zeptat? zatvářel se chlapec sele. Divné, Salustie. Opat Gildas mě chtěl udeřit a já mu tu ruku srazil dolů. Nemůžu za to, že přitom upadl. Měl bych asi raději přijmout ránu a jako správný křesťan nastavit druhou tvář, že? Heh, musím se smát. A teď tě posílá se mě jen na co si zeptat? Unáhlil se. Ví to. Nyní se v modlitebně kaje a prosí Boha o odpuštění. Boha? Chlapec se nuceně rozesmál. Neudělal to poprvé, to ostatně víš. Prosí o odpuštění samotného boha? No ne, to mě by měl odprosit. Takhle nemluv, napomenul jej mladý mních. Tvůj hřích je pícha, v tom se neplete. Nebojuješ s tím? Ani nebudu, vyplázel na něj Janek jazyk. Jak jsem řekl, zeptej se jenom jednou, Salustie, jen na jednu otázku, pak půjdu. Mladý mnich zavrtěl hlavou. Nebudou tě honit. to si možná myslí Salustius, milovník pravdy a hrachové kaše. Zabručel Janik se vzpomínkou na veselou příhodu o loňském svátku narození páně. Mladý mnich se usmál. Víš, že nemůžeš změnit, co bylo určeno. Jsi nejstarší syn země pána Židéla, dědic ten, který jednou zasedne na trůn vysekaném do kamene, jejíž naši dědové přivezli za staré země. A to, co po tobě dnes chtějí, je také úděl nejstarších synů. Zítra naloží truhlu s tvými věcmi na vůz v biskupově průvodu a pojedeš na východ. Nechci! Rozkřikl se chlapec, až se jeho mladší bratr polekal. Proč? Podivil se v nich až příliš teatrálně. Čeká tě tam štěstí. Naučíš se. Čeká mě tam. Chlapec na okamžik ztratil hlas. V krku se mu co si zvětšilo a nedovolovalo mu promluvit. Do očí mu opět vhrkly slzy. Malý neven přeskočil vyvrácený kmínek borovice a chytil ho za ruku. Čeká tě tam vzdělání, jaké bys tady nikdy nezískal, Janigu, pokračoval mladý mnich trpělivým hlasem. Věř mi, co se tady naučil? Umím číst i psát. To ano, přisvědčil Salustius. A co potom? Co znáš jiného, než činy Ježíše vykupitele a pár hrdinských sák o králích ze staré země? Nic, Janigu. Snad ještě jak vyvrhnout makrelu a jak se má mávat mečem, abys mohl někomu useknout hlavu. Heh, tomu se směji. K čemu je takový život, příteli? Prázdnota, jež se snažíš naplnit hloupostmi? Na císařském dvoře ti naproti tomu budou vyprávět o zemích, kde žijí lidé docela jiní než tady. Takový, co mají černou kůži. Nebo žlutou a šikmé oči k tomu. Dozvíš se o zvířatech s nosem delším než ocas a větších než pět koní dohromady. O šelmách, z jakých běhám ráz po zádech. A jistě tam i některá z nich spatříš na vlastní oči, protože cáchy nejsou jen sídelní město franského císaře, jehož sám římský biskup, papež, jak mu říkají, oslovuje příteli. Je to střed světa hned po Římu. Je to... Ty to nechápeš, Salustie? Budu rukojmí, zarazil ho Janik. Někdo, koho popravčí Karla Franského odvlečou ke špalku, pokud se tahle země vzbouří. A ona se vzbouří, jestliže Frankové překročí hraniční řeku, to dobře víš. Vždycky jsme se vzbouřili, když to zkusili. Nepůjdeš přece sám. Mních Solustius překročil polehané ostružení a posadil se do trávy vedle Janiga. Zvedl ruku a pomalu, aby ho nepoplašil, mu ji položil kolem ramen. Nejstarší syn poerského krále Rivalona, taky se jmenuje Rivalon, pojede na stejném voze jako ty. Zítra ráno se připojí k biskupovu průvodu a rovněž OEL. Setkali jste se někdy s OELem? Je to pitomec, zavrčil Janik. Je to synovec panovníka Morbihanu a jeho následník, protože on sám syna nemá. I ten s vámi jede. Hm? To tedy bude kolem špalku víc odkrojených hlav, až se bretaňská království zbouří. Nemluv nesmysly, Janigu. Salustius vrtěl hlavou a díval se do korun stromů, Jakoby na tom, co si řeknou, až tolik nezáleželo. Já ti stěží mohu dát záruku, že se to nestane, ale když ti to zaručí opat Gildas nebo samotný biskup, myslíš, že by se král Poéru odhodlal obětovat vlastního syna? On první zabrání každé vzpouře, aby se jeho synovi a tím pádem ani tobě nic nestalo. Tak já mluvím nesmysly? Chlapec se vymanil z obětí a vyskočil na nohy. Opat na mě před chvílí křičel, že má pícha je zlo, a najednou: Já jsem tvůj přítel, Janigu Morvané. Pornesl mně slavnostně: Neposílal bych tě na smrt. Já ti závidím, víš? Hned bych se tam rozjel místo tebe. Na císařském dvoře je dvorní škola a tam vyučují největší mudrci západu, třeba Alkuan. Víš ty vůbec, kdo to je? Dnes už tam sice není, zvolili ho opatem v klášteře svatého Martina v Tůr, ale po něm tam zůstali ti, jež sám vyučoval, ti s nimiž diskutoval o tisících věcech. Nepůjdu tam, zašeptal Janik. Nechci. Vyskočil a poodběhl pár kroků. I se zvedl. Bez tebe biskup neodjede. Tak ať jede Argant, vzpomněl si Janek na svého druhého bratra. Ty jsi země pánů v prvorozený, zopakoval mnich. Argantal je mladší než ty, nemluv hlouposti. Jsem starší jen o měsíc, to je skoro... Plácáš jak stará babka na trhu a bolí z toho uši, Janigu. Mám ti vyřídit, že nemusíš dnes na noční mši, aby se spořádně vyspal na cestu. Bude dlouhá a nepohodlná. Neodjedu, zamumlal Janik trucovitě. Jeď místo mě, když mi tolik závidíš. Salustius se zarazil. Jen na chvilinku jej ten nápad omámil jako těžké řecké víno, když ho člověk pije poprvé. O zlomek chvíle později zvedl oči, ale to už tam Janik nebyl. Salustius se mýlil, hledali ho, Jenom co vzkázal, že se Janik nemíní podřídit, přestal se opat Gilda smodlit. Samozřejmě, že nemohl poslat lidi štvát nejstaršího země pánova syna jako zajíce. Musel to udělat opatrně. Všechno kolem té věci se muselo dělat hodně opatrně. Sama sírkev se rozhodla, že zajistí mír. Rivalon poerský svolil. A ani ho nenapadlo, že Karel Franský o tom svém údajném požadavku na rukojmí nic netuší. Taky se hodilo, že země pán Židael odjel, ten by s vysláním syna do zajetí, byť sametového, nikdy nesouhlasil. Na dvoře císaře Karla Franského takoví mladíci rukou jeho synů, synovců a synů jeho družiníků až příliš často umírali. A vždycky se pak říkalo, že to byla nehoda. Naposledy taková nehoda potkala syna vévody Ogierda, jediného ze zemí na severovýchod od Saska, který přijal křest opustil svou zemi a sloužil císaři. Před rokem mu její císařův syn Karel ubil po prohrané hře šachovnicí. Až se země pán Židel vrátí, bude pozdě něco měnit. Synové nejvyšších pánů z Bretaně se stanou na dvoře Franků zárukou míru a církev bude moci klidně stavět kláštery a opatství beze strachu, že je franské vojsko mstící se za případnou rebélii vyplení tajný plán biskuba Plasida a opata Gilda se teď ale narušoval ten spratek. Janek stihl doběhnout do hradu dřív než ti, co ho měli ve vší tichosti chytit a uspat. Schoval se v komůrce u staré kojné, vyklouzl z měžské kutny a poslal si ji pro oděv do své komnaty, protože se bál, že by ho tam mohli zaskočit. Vymyslel už plán, co dělat. Nic složitého, jen se skryje, dokud biskup zase neodjede. O chvíli později už zbíhal bočním schodištěm k můstku do vedlejší, ještě nedostavěné věže. Proběhl do paláce a přes kuchyň, kde si smetl do vaku pár sladkých bochánků pečených pro večerní slavnost. A pak zmizel na nádvoří. Hádal správně, když si myslel, že na něj budou čekat u brány. Znali ho a věděli, že dokáže zmizet i na dva, tři dny. On zase znal otcův hrad. Protáhl se brankou do psince, zavřel za sebou, propletl se mezi lísajícími se zvířaty a na protější straně vyšplhal po hrubé kamenné zdi nahoru. Tohle uměl. Jednou vyšplhal po vnější hradební zdi až na cimbuří. Všichni, kdo se s ním tehdy vsadili, přišli o stříbrňák a o klid. Když tohle dokáže takový kluk, jak by to nedokázali nájezdníci? Janik byl ale v tomhle výjimečný. Po něm to zkusil snad každý a výsledek představovali dvě zlomené nohy, jedna ruka a pár rozbitých hlav. Nakonec ty pokusy země pán Židael musel zakázat. Pohřebení hradby přeběhl až k místu, kde ještě nebylo dostavěno vnější opevnění a tudy zase se sešplhal dolů do suchého příkopu. Obklopoval skálu s Dyrinanským hradem ze tří stran a na obou koncích ústil do propasti oddělující ji od dalších skal, od celého skalního města tyčícího se nad mořskou zátokou. Chlapec se rozběhl příkopem a tam, kde ze západní strany ke hradnímu příkopu přiléhaly pobřežní útesy, vyšplhal z příkopu ven a pustil se příkrým kamenitým svahem přímo dolů k přístavu. Starý rybář ani nezvedl oči. Provlékl dřevěnou jehlici okem sítě a zatáhl úzel právě tam, kde měl být. Prstem chytil místo, kam patřil další uzlík, a udělal to znovu. Až teprve potom, jako by si všiml Janiga stojícího na břehu. Ne, odpověděl mu tiše. Ne? A proč ne? zavrčel chlapec vzdorovitě. Opatrně se ohlédl, jestli se nedívají od kláštera. Proč? protože jsi na to ještě malý, Janigu Morvané. Dokážu veslovat stejně dlouho jako ty. Starý geomar sedící na nízké stoličce těsně u okraje přístavního můstku se po něm podíval, povytáhl obočí a zasmál se. Stejně dlouho jako já? Hmm, to jistě ne, ale vydržíš dlouho, jen co je pravda, pokýbl. Ne však tak dlouho, jak bude dnes třeba, Chlapec se zarazil. Jak to? Budeme na moři celou noc. To vím, proto chci s vámi. Pokývl a posmrkl. Znovu se ohlédl. Musíme vyrazit hned, jak se vítr obrátí, pokračoval starý rybář. A veslovat, dokud se nedostaneme až tam, kde se moře žene jako řeka. Ani pak nesmíme přestat, jinak by nás prout v průlivu strhl sebou a odnesl na sever, a to by nebylo dobře. Už stáhnou hunáčci? Pochopil chlapec a zasvítili mu oči. Tak, pokývil starý rybář. Včera jsme si jich všimli, objevili se letos o něco dřív. A za nimi se poženou tresky, velké tresky. Jsou hladové a nedávají pozor. Někdy je stačí jen nabodávat z člunu. Proto sebou potáhne každá loď ještě jeden prázdný člun na úlovek. Chci jet s vámi, vydechl chlapec znovu a pohodil hlavou. Matka nebyla už měsíc doma a cůpky na skráních mu splétala Danaela. Neuměla to tak dobře. Ten pravý dneska moc stáhla a teď se mu kroutil a občas překážel před okem. Nepojedeš, odpověděl starý rybář. Jednou budu země pánem v tomhle kraji a potom zatím si jen klukem Jany Gumorvané. Zhrubl Giomaru hlas. Až se vrátíme s úlovkem, pomůžeš s kucháním. To se ví, že ano. Dáli nám Bůh štěstí přilovu, bude s rybami práce pro všechny na dva, tři dny. Až se na jaře zvednou z holoubek makrely a vyjedeme chytat k čarodějčím prstům, můžeš s námi. Sám ti dám vědět, ale dnes zůstaneš tady. Ale já musím pryč. Starému rybáři přelétla přes rty skoro neznatelná ozvěna úsměvu. A krom toho, od Fortny na tebe mává otec Gildas. Asi bude něco chtít. Janik sebou škubl a divoce se rozhlédl, kam by se schoval. Marně. Kdyby chtěl skočit do některého z člunů a skrýt se za postranici, určitě by si toho opat Gildas dávno všiml. A bylo by to ještě horší, muži na člunu i na těch dalších, chystajících se k vyplutí, se jako jeden rozesmáli. Nakonec zůstal stát na místě a jen se smutně ohlédl ke klášteru. Nevidím ho, zašeptal. Není tam. Ty jsi to vymyslel. Jsem ti snad k smíchu, Giomare. Od mu zvlhly. Stařec odložil dřevěnou jehlici na spravování sítí, vystoupil z člunu na přístavní můstek a popošel k němu. Vím, co tě trápí, Janigu řekl tiše a pohladil ho po hlavě. Nevíš, vznikl chlapec. Giomar poklekl a naklonil se k jeho uchu, aby ho ostatní neslyšeli. Jdi domů. Nebo, jestli chceš zapomenout na strach, zůstaň tady a pomoz nám se sítěmi. Nemusíš se ale bát. Tvá matka se vrátí za den, za týden nebo za měsíc. Nevím, kdy jen co je pravda, ale vyplul s ní i náš pan Židael. A provázelo je dalších pět lodí, stolika muži, že se jim na moři každý vyhne a až se vrátí. Chlapec skopl do moře rybí hlavu, kterou jsem dotáhla kočka, nebo možná upustil racek. I vikingové se jim vyhnou? Starý se zašklebil, snad v nápodobě úsměvu. Docela jistě, chlapče. Ty víš, proč odpluli? Zeptal se zase Janik. Stál, díval se na moře a s přimhouřenýma očima vnímal, jak se mu rybářovi prsty, zdrsnělé lanem a vysušené solí, probírají vlasy. Líbilo se mu to. Po vlasech ho nikdy nikdo nehladil, ani otec. Ani matka, jež mu dokázala do zpívat staré drnčivé písně v nějakém nesrozumitelném jazyce, ale nikdy nenatáhla ruku po jeho, jak to viděl u jiných. Nikdy se nesklonila, aby mu vtiskla rty do vlasů. Nikdy. Proč odpluli? Jak to můžu vědět? Pousmál se starý rybář. Myslíš, že si náš země pán Židel ke mně chodí pro rady, co má dělat? Zase se jeden z rybářů rozchechtal a znělo to jako delfíní křik, který za dne rozesmívá a za děsí. Kdy jsi to prý dělal? Špitl chlapec. Prý si mu jezdil po boku a Giomar hodnou chvíli mlčel, než odpověděl. To už je dávno, Janigu Morvane. Jeho hlas se najednou proměnil. Jakoby se mu mořská sůl, co mu za roky na moři potáhla hlasivky, teď najednou vypálila až ke kosti. Dávno. Tak dávno, že už si to ani nepamatuju, chlapče. Je čas jablek, jak se tomu období říkávalo ve staré zemi. To už je ale dávno a v dnešních časech, kdy sládnou jablka a dozrává obilí, tomu nikdo neříká jinak než augustův měsíc. Kdo ví proč? To snad vědí pouze měši a to ještě ne všichni. Jen ti, kteří žijí v opatstvích – a pročítají staré listiny a kroniky bláznů, co zahodili svůj život a všechen čas strávili ve skriptoriu při svíčce a s brkem v ruce. Ti druzí, takoví, co žijí v odloučenosti na skalnatých ostrůvcích v moři, o tom neví nic. A znají sotva to, jak dlouho může zůstat, která ryba vyhozená vlnami na břeh leklá, aby se jim po ní neudělalo špatně. Já nepatřím ani k jedněm, Nevybral jsem si cestu následování Krista, ale jako bývalý správce osady Baset Rakaš, všech ostrovů na dohled a zrovna tak i všech polností, lesů a skal na půl dne cesty kolem, umím číst a dokonce i psát. To stačilo, aby si země pán Židael jenž z pověření svého bratra Rivalona, vládce Poeru, vládne jako Mitern, místo král nad pobřežím Leonu, vybral právě mě abych zaznamenával den po dní všechny události, co se stanou v době, kdy bude na své bohulibé cestě. A tak činím. A Bůh je mi svědkem, že co nejpečlivěji. I každou rozmíšku mezi lidmi, ať ve vsi či v přístavu mám zapsat. A všechno, co kde zaslechnu. A i posly mám vysílat dál po pobřeží, aby přinášeli zprávy, co se kde děje a zda se na dohled od přístavů neobjevily lodě vikingů nebo saských pirátů. A tedy ve schodě s země pána Židéla, já, Jarnitin, bývalý správce vsi Baset Rakáš a všech dvorů v okolí, zapisuji i dnes, den před svátkem umučení Jana Kstitele v roce druhém od narození páně, že je od rána slunečné počasí. Práce na dostavbě hradu pokračují bez zaškobrtnutí, jen jeden kameník včera večer spadl z lešení a zlomil si ruku. V domě společenstva klášterních bratří svatého Iltida se vše připravuje na večerní bohoslužbu a noční vigílie, oslavující zítřejší slavnostní den. Myši se chystá celebrovat sám kemperský biskup Placidus, který se tu zastavil cestou s poselstvím ke dvoru franského krále Karla, je frankové a jim podřízené národy s úctou říkají veliký. I co se to děje? Vzhlédl a zaposlouchal se. Po chviličce se ale zase sklonil k pergamenu. Naproti tomu ti z našich, kteří franského dvora někdy navštívili, byť jen krátko. O něm zase nemluví jinak, než jako o nadudci, jakému není rovno ani v příbězích o králi Herodovi, jenž dal povraždit nevinátka v Jeruzalémě, jen aby zabránil příchodu krále většího, než byl a je kterýkoliv jiný v dějinách. Zase. Něco ho rušilo. Ani se nedalo rozpoznat, co to vlastně je. Jestli křik, hádka. Ne, ten zvuk byl jiný. Ještě to zaplať Bůh Nikdy nezažil, ale slyšel, že když se blíží k pobřeží dračí lodě severanů, jedni muži na nich mlčí a druzí zase řvou, jako by chtěli přivolat samu smrt, aby jim přispěchala pomoc se zabíjením. Ani tohle to ale být nemohlo. Jarnitin odložil pisátko, odstoupil od stojánku a přešel k oknu. Pokusil se vyhlédnout ven skrz nažloutlou blánu prasečího měchýře nataženou v rámu. A vstekle, co si zamumlal. Přes usazeniny morské soli a cákance odracků skoro nic neviděl. Vstekle vytrhl rám z okna a pohodil jej na podlahu. Čas, kdy si mohl jako jediný široko daleko dovolit v oknech skleněné tabulky, dávno pominul. Už skoro půl roku nebyl správcem a nemohl tedy ani dál vybírat poplatky za uzavřené smlouvy. Obchodoval se solí, pravda, ale od té doby, co se zahraniční řekou rojí frančtí ozbrojenci a hrabě Lambert z rodu Vidonidů hrozí jménem franského panovníka celé Malé Británii, prodeje nejdou jako dřív. Přehlédl rozblácenou ulici na svahu pod sebou. Půda tu klesala k pobřeží příliš prudce, a tak cesta, již tu kdysi vybudovali otroci Římanů, nemohla se stupovat k dolní bráně přímo, ale serpentinovitě. Dlažbu už dávno vytrhali hlupáci, co zrovna potřebovali správně plochý kámen na zpevnění podezdívky a v jámách po ní se nyní držela voda, která nikdy nestačila vyschnout. Od kovárny se neslo řinčivé bušení kladiv, ale to nebylo, co jej vyrušilo od psaní. A nebylo to ani pospěvování koláře Marzína od dům vedle. Vyšel na vyvýšenou verandu, jakou ve vsi nemělo žádné jiné stavení a vyhlédl ulicí k tržišti, Dalo se dohlédnout až ke stánkům na kraji, tam, co prodávali ti, kteří přiváželi zboží ze statků ve vnitrozemí. Zelí, brasiku, tuřín, mrkev. Chytil se zábradlí a stoupl si na špičky, aby viděl lépe. Ale nezdálo se, že by se tam něco dělo. Ten zvuk? Možná, že to bylo nějaké vzdálené volání. Ale ne hulákání ani klení trhovců. Pak mu blesklo hlavou, že mniši v klášteře svatého Iltida chystají na večerní bohoslužbu zpěv žalmů. Slyšel, že se to ve Francích a v Akvitánii v poslední době rozmohlo. Sešel ze schodů a vydal se pěšinou mezi domy k horní palisádě. Jak si v poslední době zvykal, lidé před ním uhýbali pohledem, jako by nevěděli, jak se k němu mají chovat. Bývalý správce, bez jehož souhlasu se ve vsi a v širokém okolí ještě nedávno nemohlo stát vůbec nic, teď byl jedním z nich. Netušili, jestli se něčím znelíbil, nejspíš ne. Na dobu, kdy země pán odplul, dokonce dostal zvláštní pravomoci. Ale kdo ví, co bude, až se Židael vrátí? Zase ten poslední zbyteček moci ztratí. Všichni věděli, kdo stál za jeho pádem a opata si okázalým přátelstvím s bývalým správcem nikdo z nepřátelit nechtěl. Jarnitin ještě zahlédl kanu, jak vyběhla z domu svého otce a jen jej spatřila, zase zacouvala dovnitř. Ještě před půl rokem si na ně myslel. Nachystal se, že si ji přivede domů poté, co jeho žena zemřela minulou zimu na souchotě. Najednou se mu vyhýbala i ona. Jako by byl poznamenaný. Už klíbil se. Kdo ví, co o něm opat přikázáních navyprávěl. Od ztráty svého postavení do kostela při opatství svatého Iltida nechodil. Ze vzdoru docházel na mši do vedlejší vesnice, i když třeba hřmělo a blesky sjížděly do skalních hřebenů na dohled od base trakaš, jako by se staří bohové chtěli ještě bouřit proti novým pořádkům. Vystoupal až k horní palisádě a po stesce se vydal k bráně. Odpověděl na pozdrav mužům na stráži a vyšel ven ze vsi. Někdo až sem před bránu nahnal stádo krav, Nejspíš cizinec, co přitáhl z větší dálky, protože podle všeho nevěděl, že dobytčí trh měl být až za týden, po slavnostech je na Dobytku se tu moc nelíbilo. Krávy bučely a nechtěli se pást, jak to bývá, když přiženou stádo z pastvin ve vnitrozemí a tady zvířata najdou jen trávu prosolenou větrem od moře. Ten, co je přihnal, jim bude muset nechat navést píci odinut, pokud nechce, aby mu do tržního dnes chudli. Krávy bučely, jedna se přidávala k druhé a nepřestávaly. Jarnitin se obrátil ke staršímu ze strážných. Čí je to? Strážnému se moc odpovídat nechtělo, to by poznal i slepý. Gvineku, rozkřikl se Jarnitin. Ptal jsem se tě, čí je ten... Nějaký chlap z východu, pane, odpověděl druhý strážný. Jarnitin musel chvíli přemýšlet, než si vzpomněl na jeho jméno. Elory. Nedávno se přiženil Skondat a pořád si stýskal, že tam mají v každé uličce tavernu s nejlepším vínem, zatímco tady to vypadá, že hospodský vždy do pohárů moč z nasáklé vlny na ovčích zadcích. Až odkud si z Morbianu, pane, pokračoval mladík. Nikdo tam prej nekupuje dobytek, protože se všichni bojejí, že přijdou frankové a všechno poberou. Peníze můžou zakopat, než se to přežene, ale stádo se před vojskem nikam neschová.